Adaptační kurzy na Lísku jsou jako tradičně ideální příležitostí pro nové studenty, jak se seznámit se svými novými spolužáky a také s Newton Family. Na této skvělé akci jsme jako Newton TV prostě nesměli chybět. Za mě adaptační kurz suprový, až na to, že je tu zima, ale jak se říká, není denně másla sud. Vy se tady všichni se všema, i ty učitelé, i ty, co jsou tady s náma, vzniknou, takže je to fakt super. A já bych chtěla pochválit ještě koordinátory, protože jsou skvělý. Vládí skvělou práci. Jo, ty jich bojovky miluju. V rámci celé řady workshopů si mohli studenti vyzkoušet třeba práci televizního reportéra. Rád bych se tě zeptal, jak si zatím užíváš adaptační kurz a jak dopadl včerejší večer? Slyšel jsem, že si odpadl docela brzo. Dobrý den, vedle mě se momentálně nachází Krištof a já se ho chci zeptat, jak zde na adaptačním kurzu v Lísku zbalil slečnu. Pro televizi Newton, Šimon Moravec.